Hello, já vás vítám u dalšího videa a dneska je 25. července a jsem se rozhodla, že natočím takový můj prázdninový ráno, že natočím prostě jak vypadá moje takový prázdninový ráno, nebo možná celý den, ještě uvidím. No a jakoby právě jsem se zbudila a je asi 7:30, takže jdem se nachystat snídaní. Budu si dělat řecký jogurt s česníkama, lesnou kaší a ovocem. Takhle vypadá moje snídaně a já si to jdu sníst a pak se vám ozvu. Za Michan je to úplně nejlepší, mega yummy. Tady jsem vám ještě ukazovala svůj oběd, který jsem si udělala. Teď je to hodně provizorní světlo, ale chtěla jsem vám něco ukázat. Přišly mi totiž nový boty, podívejte se na ně. Yes! Jsou to teda kampusy, mám z nich extrémní radost a koupila jsem si je sama, takže o to větší radost z nich mám. Prostě představte si, takže já vám to zkusím ještě ukázat ráno, protože mi k ním přišly i bílý teničky, což se mi líbí samozřejmě víc. Tak se mi mění bílý teničky a budou úplně dokonalý. Takže to mám jako fakt mega radost. No a to je vlastně všechno, co jsem vám chtěla ukázat. A ráno se vám ještě zkusím ozvat. Teď je to světlo fakt blbý, ale doufám, že to stihnu, protože odjíždíme už v 9 ráno. Chtěla jsem ještě něco? Ještě něco jsem určitě chtěla. Jo, a chtěla jsem vám říct třeba nějaký update, chápete a tak, ale teď moc nestíhám, musím se balit. Takže vám to řeknu, zkusím vám to říct ráno, OK. Ale jako podívejte na ty boty. Fakt jsou mega hezký. Mega. Už je teda ráno a já vám jenom chtěla ukázat ty boty na denním světle, protože jsou úplně skvělý. Jako asi všichni víte, jak vypadají, ale já vám to prostě chtěla ukázat. A chtěla jsem vám jenom říct prostě nějaký update, to, co jsem dělala teďka vlastně v létě. A jako já to teďka říkám strašně rychle, protože za chvíli jedeme. První týden jsme byli v Chorvatsku, z toho jste viděli vlog. Pak jsem byla s holkama v Energylandii. Já jsem tam byla s tím, že nepůjdu na žádnou jako mega velkou dráhu, ne? No a šla jsem 3krát na tu nejvyšší a jednou na tu nejhorší, na kterou jsem řekla, že určitě nepůjdu, ale nakonec to bylo úplně mega super. A tohle byl fakt můj jako jeden z nejoblíbenějších dnů z těchto prázdnin. Možná až na to, že se mi udělali tady ty dva pupínky, co to má být. Jo, a každý den se snažím chodit fakt jakože třeba 10 000 kroků. Jako docela se mi to daří. Jako je to super, ale nemám moc trasy. Každopádně jsem vám teda jen chtěla ukázat jako ty boty hlavně. Já z nich mám takovou radost. Já se vám zase ozvu, až budu dělat něco zajímavějšího. Love you. My jsme se náhodně rozhodli, že pojedeme do Brna, takže se mnou pojďte do Brna. Věděli jste, že je tam Vilgain obchod? Já ne. Každopádně jsme celý odpoledne strávili v Brně a procházeli jsme si prostě město, dali jsme si kafe, já jsem si dala bubble tea a sedli jsme si potom tady na ty mega dobrý křesla, hej, tam bych vydržela klidně celý den. To je nejlepší část celého dne, takže jsme se tam prostě báleli a to bylo mega super a strašně jsem si to užila, jako fakt to byl tak skvělý den, já miluju Brno a stačí se mi tam jen tak procházet a v létě je to prostě fakt jako bomba. No a pak jsem si šla na zmrzku do tady téhle zmrzky, která se jmenuje ještě jednu, každopádně ta fronta. Jako to byl extrém, ale byla fakt dobrá, takže spoko. A celý den jsme vlastně jen chodili tak po městě a to bylo tak vše. A pak jsme jeli domů, takže jsme tam byli tak třeba 8 hodin celý odpoledne. Já fakt umřu vedrem. Jdu si dám mini snack a ukážu vám, co jsem měla na večer. To byl bang.
další den asi v 8 ráno a chtěla jsem vám ukázat, co jsem si dělala na snídani. Byla jsem hodně fresh, ale udělala jsem si tady tyhle proteinový banánový lívanečky. Vanilkový, ne banánový. No, takže udělala jsem si vanilkový proteinový lívanečky a zase s jogurtem, chápete, ovoce a tak. A to je moje teďka úplně nejoblíbenější snídaně, jako hej, to je fakt tak strašně dobrý. Já jsem chtěla točit jakoby jen z jednoho dne nějakou moji ranní rutinu a nakonec je z toho takovej několika denní vlog, ale jako co? Já doufám, že vás to baví a mě to baví taky, takže teď jdem cvičit. Já poslední dobou hodně cvičím jako s váhama, teďka spíš. Už to tomu všechno nachystaný a něco jdeme vybrat a let's go. Cvičím buď 6 kilovýma, anebo s 2 kilovýma a většinou je spojím, takže jako bez 4 kilovýma. Můj samotný workout trvá tak 20 až 40 minut, ale tak půl hodiny z toho ještě minimálně protancuju. Já vám říkám, že pustit si vaše nejoblíbenější písničky při workoutu. Já cvičím tak 5krát do týdne a cvičím teda doma, ale jako někdy si zajdu i do fitka a snažím se i doma cvičit teda s váhama, protože jsem si zjistila, že se mi tím mnohem líp udržují svaly a vyhovuje mi. Mi workout zabere tak půl hodiny, maximálně třeba 40 minut a ve fitku podle toho, co cvičím. A cvičím někdy prostě na břicho, někdy na zadek, někdy nohy, někdy ruce, jakoby každý den něco jiného. A k tomu se snažím teďka fakt chodit jako 10 000 kroků denně a docela se mi to konečně daří. Už jsem docvičila, podívejte se, jak jsem spocena. No jako dobrý to bylo. Je mi nechutně, jsem nechutná teď úplně totálně a jsem ráda, že jsem vám točila něco ne ze začátku, jak jsem začala cvičit, protože ke konci já už jsem tak nemohla. To je hrůza. Mega dobře jsem si zacvičila, bylo to mega, jsem brutálně spocená, takže se jdu okamžitě okoupat. Já bych vám tak chtěla pustit ty písničky, které jako si tady jedu. Vás tak nakopne, jako I feel best, ale jakoby nemůžu to dávat na YouTube. Ne, tancovat ani po cvičení nepřestanu. Každopádně tady jsem si ještě natočila svůj progres, protože poslední dobou ho fakt vidím a mám z toho neuvěřitelnou radost. Každopádně není to samozřejmě jen o cvičení, ale mám z toho fakt radost. Já jsem se ještě uklidila akorát takhle tady stůl a postel jsem si převlíkla, pěkně ustlala a teďka mám tady úplně nádherně, konečně jsem si vyleštila zrcadlo. Nepamatuju si, kdy naposledy jsem si umyla zrcadlo. No a prostě jsem si tady zorganizovala, tady tohle jsem si vytřídila a prostě jsem se to tady tak uklidila, protože fakt si nepamatuju, kdy naposledy jsem si uklízela. Máme tady další den. Já mám extrémně teď messy dny a prostě tohle to měl být fakt jako vlog prostě z jednoho dne a je to další den, ale dala jsem si tady tyhle nálepky, polštářky podočit. Nevím, jestli to máme jako úplně správně, ale budeme doufat, že jo. Vlastně předevčírem jsme přijeli z Brna. Chtěla jsem vám ještě ukázat takový haul, co jsem si tam koupila. Chtěla jsem vám to ukázat jako hned ten den, ale to už po pozdě. My jsme se vrátili z toho Brna, byli jsme se koupat a vidíte, jak jsem černá. Miluji být opálená. Jako jestli mi něco dělá dobrou náladu, tak je to opálení. Opálení je můj nejlepší kámoš. Takže jsme se vrátili, je extrémní vedro. Co je? Jako já jsem ráda, že je vedro, ale je mi fakt jako brutus vedro. Řekla jsem si, že vám ukážu takový mini haul, takže si pojďme ukázat
co jsem si koupila v Brně. Jinak to byl fakt mega super trip, byli jsme jako jen na jeden den prostě normálně, ale mně se to hrozně líbilo a jsem strašně ráda, že jsme tam jeli. Byl to prostě dobrý den. No a já teďka, jak jsem říkala, že jsem chtěla točit tohle video prostě jenom z jednoho dne, tak já nevím, já mám každý den dělám něco úplně jiného. Je toho teďka docela dost, což jsem mega ráda. Každý den jsem prostě někde, jeden den se opaluju, jeden den jsem prostě někde na výletě, pak jsem třeba doma, takže jsem se k tomu dostala zase až teď. No, takže v Brně jsem si koupila tady tohle tričko, který bylo ve slevě za 160 korun. A jakoby já nemám žádný prostě takovýhle barvy triček. Za prvé miluji oversize trička a vůbec žádný skoro nemám, nebo teď už jo, ale jako neměla jsem. Takže takový úplně basic a strašně se mi líbí a přijde mi, že prostě to hrozně sedí k opálení a k mým očím. Takže to je super. Další věc, ta už sice, já vám tady ukážu i věci, co jsem si koupila jakoby mimo ten výlet, jo. Takový novinky, z kterých mám prostě radost. Koupila jsem si tady tu novou pastu, kterou prostě vidím vždycky, že používají všude v Americe a tak. A jako já doufám, že mi udělá pořádně americký bílej úsměv. Potom tady mám, co to je? Jo, to je prostě na limonádu. A to si do toho prostě nějak dáte a uděláte si limonádu a já mám aloe vera a angreš. Next, matcha. Potom tady mám, ano, jsem doma už třeba měsíc od té doby, co jsem se vrátila z Chorvatska. Mimochodem to video najdete taky na mém kanálu. Když to je hrozně divný to tak říkat. Jakože mám kanál. Takový hezký nárameček, ten mám ještě teda z Chorvatska. A potom koupala jsem si plišáka sušenky. Ale jako neříkejte mi, že není naprosto dokonalý. Jako taková cool sušenka. Jako kdo má takovou sušenku. A hlavně to má dobrou story, jo. Koupila jsem si to s kamarádkou, která si koupila mlíko a já mám sušenku. Takže nám to tak jako mečuje. To je vlastně celý haul. Celý? Takže to je celý haul. A musím vám ukázat, jak jsem opálená, já z toho mám takovou radost. Jako pardon, ale mám úplně černý nohy. Ne nohy, celá jsem černá. Celá jsem totálně opálená. A ještě když se na to teď tak dívám, tak jsem neukázala moje nechty. Jako jsou úplně basic a hrozně se mi líbí. A to je tak vše. Já furt přemýšlím, jestli to mám jako dobře. Ale asi jo. Jak jinak bych si to jako měla dát. Oblíkla jsem si na sebe to nový tričko a podle mě mega hezký. Jo. Mega se mi líbí. No a asi bych to tady zrovna už zároveň i ukončila, protože už nevím, co bych vám tak dál točila. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Třeba to sundám. Přijde mi, že ta modrá kazí tu zelenou. No takže já doufám, že se vám video líbilo a budu moc ráda, když mi tady necháte like a odběr, protože minulý video z Chorvatska vlog se vám mega líbil, nebo mělo to velký ohlasy a mě to dělá strašnou radost, protože jakoby já jsem si vůbec nepředstavovala, že by to mohlo nějak takhle stoupnout a to video z Chorvatska fakt jako vyletělo, takže z toho mám fakt radost a I don't know, budu ráda, když mi necháte like a nebo odběr nebo cokoliv i tady na tomhle videu. Uvidíme se zase u dalšího. Bye! Vidíme už horko.